Dobrý den, dnes tu máme naviják od firmy Jackson, konkrétně model Big Bang 8000. Skladem je ovšem též 7000 model. Jedná se o velký, robustní naviják z tuhého kompozitového těla, vážící přes 800 gramů. Na cívku se vleze přes 500 metrů, 30 vlasce. Má převod 4,1:1 a ložiska 7+1. Robustní, velmi stabilní, přesto za dobrou cenu. Děkuji vám za pozornost a jako vždy vše naleznete na webu www.ngtfish.cz. Naschledanou a Petrův zdar.